Nazdar lidi, já jsem Lakers, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska už je to druhý díl ze série Hardcore. A jak jsem vám říkal, že se mi tam ten svět vymazal, tak tentokrát musíme začít od začátku. Tak, nejdřív bych se tady trošku porozhlídl. Vypadá to tamhle je LOL, vesnice, na začátku. To je v hardcoreu prostě libový. Tady si rovnou vezmeme semínka nějaký po cestě. A jdem. Libec. Super. Tady ty sklidíme a znovu zasadíme, ať máme co žrát. A který si obsadíme barák. Já nevím jak vy, ale já jsem pro tenhle. Tenhle ten jsem ještě neviděl, jakože tady v písečné vesnici. Máme tady lávu. Tady jsme krafťák. Omlouvám se za menší lagy. A půjdeme si pro nejbližší dřevo, to je tamhleto. Hnedka tady máme krávy, to je hodně dobrý. Takže luxusní svět. Abychom jich měli alespoň 5 a víc. Lagy. Na to jsem nepokácel. No tak. To by mohlo zatím stačit. Jo. A jdeme. Ale tady ve vesnici se neubydlím. Tady udělám jednu věc. Musí krafťák. Natěžím si nějaký ploty. Nespadlo to. 10. 15 plotů, to jde. Tak. Ale ještě jsem chtěl tohleto sklidit. Do životní zásoba mrkve, jak vidím, když ji budu pěstovat.
Šel bych se ubydlet asi tamhle. Nebo vylezu na tu horu a kouknu se, jak to tady v okolí vypadá. Když tam uvidím nějakou kejvku, tak se ubydlíme u ní. A nebo v ní. Sazenice. Ne. Omlouvám se, že spěchám, ale za tenhle ten díl. Wow, tady se ubydlím. Za tenhle ten díl chci stihnout to, co jsem nestihl jakože minule. Teda to, co jsem měl minule. Takže bych se chtěl ubydlet a uhasit tady ten oheň. To tady nehoří. A jdeme se ubydlet. Máme tady stromy, lávu, železo a my se ubydlíme tady. Dáme zatím sem. Čtyři. Nevím proč 4, ale to je jedno. A jo. Potřebuji styky. Jdu si semka natěžit ten iron. Čtyři. No. Tady si natěžíme nějaký to uhlí, ale hlouběji chodit zatím nebudem. Au, už to útočí. Aha, my nemáme to ovcená postel, takže to bude docela špatný. Takže si tady dáme mrkev a jdem. Tady se to trochu ubydlíme. Tady to vykopeme ještě tak. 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 Tady zatím zarovnám takhle. Pec. Mám si ten krafťák odsaď. Prostě pro něj. Pec. Krafťák. Mám si tam nejdřív brambory. A pak až to železo. To se mi zdálo, že to hoří. By mi asi hráblo. Tak. Z želez nevím, jestli teď udělám krumpáč, anebo kýbl, abychom si mohli udělat zahradu, ale asi kýbl. Tady ještě hnedka druhá kejvka. Lol. Tak. Málem bylo po mně. Ne, to ne. Jakože, abyste se zabili, tak musíte spadnout z výšky 21 bloků a výš. A jak říkám, krav je tady hodně, to se hodí.
tam nahoře je taky kejvka. Se do ní rovnou kouknem. A hoří to tam. Jsem si říkal, že tam něco vidím. Tu uděláme takhle, to nějak vypadá. Teď kde? Jo, tady byla. No, to není taková ani. Aha. Tak tady je docela dost lávy. Docela hodně dost, jak se kouknete. Nechtěl bych třeba skončit hned v prvním díle. Au, to jsem moc nevypočítal. To už to je. Máme si čestku do sebe a do ní si dáme to. Deset. Teď už fakt nemám čas, jdu tam dát to železo. No, to je pravda, ty 3 si nechám na to, na zasazení. Ještě, že jsem teda neudělal všechny. Už tady začíná noc. Tady bych to možná ještě o jedno rozšířil. Bych se asi poudíobal, kdybych tady, jak jsem pokopal ten blok, tak kdyby tam byla láva. Tady zarovnáme. Tady máme tmu. Takže si uděláme krumpačky, byl to je dobrý. Už tam dochází uhlí. To tam nechám. A dám to takhle. Takhle si to dám a jdu se kouknout, jakože tady do té druhé části, ať si rovnou vezmu nějaký to uhlí. Počkejte si, nemůžu se není, to přirovnám. A jak jste si mohli všimnout, už mám skin. A tak, to netěžíme. Sakra. Se nakoukneme ještě semka. Tady nic nebude. Snad něco vidíte. Hlavně nevypouchni toho uhlí. Mě zajímalo, že tam tady toho je. Tamhle ten cože? To jdu zpátky.
A já už to vidím, já tady chcípnu. Protože ještě za mnou jdou ti dva zombíci. Tak tohle snad za... Tady podle mě bude spawner na zombíky. Jenom čistě teoretickou dadu. Tak já se vrátím dom a tím asi ukončím tohleto první video. Aha, tady tma. Přidám tam to. Takže čau čau.